Mezinárodní soutěže Moot Court Competition se účastní studenti z veřejných a soukromých právnických fakult z České i Slovenské republiky. Koho Moot Court zaujal a chtěl se přihlásit, musel si sestavit tým o maximálně 3 členech. Do soutěže se přihlásila i 20-letá Nikola Honzová se svými 2 kamarády. Tak já jsem se vlastně do soutěže přihlásila s Denisem Vasuvem a Patrikem Badíkem. A o této soutěži už jsme slyšeli delší dobu. Říkali jsme si, že by to mohla být dobrá zkušenost a hlavně příprava na zkoušku. Soutěž nabízí studentům výjimečnou příležitost projevit své dosavadní dovednosti před porotou, která je složena z profesionálů. Nejenom, že studenti prohloubí své znalosti v daném odvětví práva, ale tyto praktické zkušenosti přinášejí studentovi i výhodu v jeho budoucím povolání. Římskoprávní Moot Court je soutěž, kterou pořádáme na fakultě každoročně, je to 2-kolová soutěž. První je písemné kolo, kdy soutěžíci dostanou od poroty nějaký případ, který řeší. Následně je krátká porada hodnotitelů a poté je ústní kolo, kdy se poroci doptávají na nějaké otázky a obhajují, co napsali. Ústně obhájit svou práci měly možnost 4 týmy, které předvedly nejlepší výkon v části písemné. Do finálního kola, které proběhne 4. května v Praze, postupuje vždy jeden nejlepší tým ze zúčastněných fakult. Tento ročník ovládl 2členný tým, tvořený studenty 3. ročníku Klárou Řezáčovou a Ondřejem Pavlechou. Letos jsem to nečekal. No. Já jsem tu už po 3. kolegyně poprvé, nicméně říkám, už máme oba za sebou 3 roky, takže nějaká příprava teď bezprostředně neprobíhala, prostě jsme projeli literaturu, která byla poručená a tím to skončilo. Motivací pro přihlášení se do soutěže ale nebylo jenom prohloubení dovedností. Účastníkům soutěže bude odpuštěn 1 příklad k zápočtu a vítězi dokonce celý zápočet. Pro Muny TV Tomáš Hrivňák a Simona Šimková.